Pojďme k věci, pane Klauzi, proč jste netleskal? Prosím vás, to jsou stále ty falešné větičky a otázky. Dobrá, já tedy budu hrát opravdu fér, jak je mým dobrým, dobrým zvykem. Tak za prvé, Netleskal jsem, protože mne pan Pavel ani jednou nezmínil. Na to považuji za mimořádně, mimořádně nepatřičné. Vůbec nezmínil stěžejní body historie, kuponovou privatizaci, rozdělení Československa a dokonce ani moji ve vrcholných ekonomických kruzích uznávanou amnestii. Netleskali jsem, protože pan Pavel nehraje tenis. A nezlobte se, kdo nehraje tenis, ten neví, co je. Co je forehand, ale hlavně backhand a prase.